Počet nakažených koronavirem v Číně dál roste. Podle dnešních údajů čínských úřadů se už nakazilo přes 24 000 lidí a 490 pacientů zemřelo. To je ale stále necelá třetina oproti počtu obětí, které si každý rok jen v České republice vyžádá chřipka. Není reakce na čínský koronavirus, třeba právě v porovnání se sezónní chřipkou, přehnaná? Jak rychle může být proti novému koronaviru k dispozici lék nebo vakcína? A je možné do deseti let vymítit AIDS, jak o tom mluvil americký prezident Donald Trump? 20 minut radiožurnálu. 20 minut radiožurnálu. Dnešním hostem 20 minut radiožurnálu je infektolog z kliniky infekčních nemocí nemocnice na Bulovce a ze třetí lékařské fakulty Karlovy univerzity profesor Ladislav Machala. Dobrý den, vítejte. Dobrý den. Studium. Čínské úřady dnes zveřejnili aktuální statistiky. Podle nich novým koronavirem onemocnilo 24 tisíc lidí, to je asi o 4 tisíce víc, než úřady uváděly včera. Počet obětí stoupl oproti včerejšku o několik desítek, aktuálně na 490 lidí. Co podle vás ta čísla říkají? Jsou to varující trendy, nebo naopak, když vezmeme, že v miliardové zemi po více než měsíci onemocnilo 24 tisíc lidí, tak to vlastně není tak strašné? Tak ty počty celkové na Čínu samozřejmě asi jsou malé, ale myslím uvědomit, že tu nemoc známe vlastně 6 týdnů, jestli se nepletu. A tam ten nárůst těch, těch nových případů je skutečně raketový a ukazuje to, že tento nový virus je podstatně infekčnější než například jemu příbuzné koronaviry, které se vynořily začátkem tohoto tisíciletí, to znamená SARS koronavirus v roce 2003, ten dokázal asi za rok a půl to, co tento virus za asi pět týdnů. A další koronavirus, který jim je příbuzný, který je smrtelnější, ale byl mnohem méně infekčnější, byl MERS. Tam ty počty byly jenom v tisících a, a řádově ve stovkách zemřelí. Na druhé straně, když to porovnáme s chřipkou u nás, tak podle údajů z minulého týdne u nás připadá 18 nemocných na 100 000 obyvatel. To je řádově někde jinde. To je samozřejmě jinde, ale na chřipku my už jsme zvyklí. Chřipka se tady vyskytovala nepochybně po staletí, my vědecky studujeme chřipku něco přes 100 let. Chřipka přichází každý rok, každý rok přijde trošičku jinak ale my jsme na ní už zvyklí, máme k dispozici očkování, tady bych si trošičku píchnul do naší populace, Češi patří k nejhůř pro očkovaným národům vůbec na světě, to procento je velice nízké, bylo by žádoucí, kdyby 30% Čechů bylo očkováno proti chřipce a potom by ta nemocnost, i ta úmrtnost nebo smrtnost chřipky u nás byla podstatně nižší. Čili tady na té koronavirové infekci to, že to je něco nového a toho se lidi vždycky bojí. Když se vrátím k těm čínským statistikám, oproti včerejšku je to nárůst v podstatě o pětinu případů. ČTK v téhle souvislosti dnes citovala experta Světové zdravotnické organizace, který to přičítá tomu, že se Číně daří lépe odhalovat nemocné. Souhlasíte? Je to ten zásadní vliv? Určitě. Jde také o tu diagnostickou kapacitu. To bylo zase s tím SARSem před 17 lety. Já se domnívám, že v současné době Číňani mají mnohem větší diagnostickou kapacitu než tehdy. Jsme prostě dál, takže se daří lépe odhalovat ty případy. Já jsem zvědavý, jestli se podaří prokázat, že ta infekce může probíhat také lehce nebo bezpříznakově, protože většina těch evidovaných případů, těch 24 tisíc, jestli se nepletu, kolik jste říkal, to jsou vlastně lidé, kteří vyhledali lékařskou pomoc kvůli vážnému průběhu onemocnění. Ale je možné, že několika násobně více jich dostane jenom lehký průběh nebo i bezpříznakový průběh a potom by ta smrtnost byla dramaticky nižší. Mimochodem, vy věříte těm čínským statistikám? Tak já nejsem expert na Čínu. Já samozřejmě takovýmhle zemím mám tendenci od jak živá méně věřit. Já bych se domníval, že v současné době asi oni už poskytují poměrně spolehlivá čísla. Spíš mě nepřekvapilo, když jsem se dneska ráno v autě dozvěděl, když jsem měl do práce o tom případu toho čínského lékaře, který začátkem prosince na toto upozorňoval, a bylo mu vyhrožováno vězením a podobně. To by mě pasovalo na tu čínskou situaci. Pánči, ale s číslům, která teď jsou, tak ta si myslíte, že odpovídají ta, realitě? Ta si myslím, že odpovídají realitě i té kapacitě té diagnostiky. Když se podíváme na počet nemocných mimočínu, tak ten zůstává relativně malý. Je to podle vás důvod k optimismu, Nebo by to bylo předčasné to tak brát? Já bych byl trošičku mírným optimistou jenom. Já se obávám, že ta karanténní opatření v tomto případě nebudou tak dokonalá, jako se to podařilo třeba se SARSem nebo MERSem. Ten virus je zřejmě infekčnější a samozřejmě ty možnosti cestování lidí z a do Číny a uvnitř Číny se zase za těch skoro 20 let významným způsobem zvýšily. Čili já vždycky říkám, my jsme nikdy nebyli v historii zranitelnější vůči infekcím, které se přenášejí vzdušnou cestou. Já říkám, musíme si uvědomit, že já ráno jedu v metru ve vagóně s někým, kdo přiletěl třeba z Číny a vedle mě zase stojí někdo odlétá na Aljašku. To nikdy v historii nebylo. Tohle strašně usnadňuje ty možnosti přenosu globálně. Na druhou stranu, my jsme nikdy nebyli tak dokonale vyzbrojení proti infekcím. My máme možnost sledovat v reálném času genetické změny toho agenta a přizpůsobovat se tomu. Z vašeho pohledu, co bude takovým okamžikem zlomu, kdy bude možné říci, že tohle to nebezpečí, tedy hrozba opravdu velké celosvětové epidemie nového koronaviru, že se to podařilo zažehnat? Když přestane závažným způsobem narůstat počet těch případů v Číně, když se to dostane pod kontrolu na místě, a to já si nedodu představit, 11 milionů město, 5 milionů prý z něho odcestovalo, a nebudou se dále zavlékat další případy mimo mimo Čínu. Naopak za velmi varující bych považoval, kdyby se ta infekce začala šířit právě v zemích importu. To znamená, kdyby samozřejmě, že se může importovat jednotlivý případ, s tím je nutno počítat, ale kdyby se ho nepodařilo izolovat, ty viry se samozřejmě v průběhu času mohou měnit. Co je tím rozhodujícím faktorem nebo těmi rozhodujícími faktory, jestli ten virus se změní k horšímu, to znamená, že by byl ještě nebezpečnější nebo naopak k lepšímu, že ty příznaky a ty následky by byly mírnější. To my dobře nevíme. Viry se mění. Viry se mění různě. Vy jste tady zmínil třeba chřipku. Chřipkový virus se mění extrémně. Chřipkový virus cirkuluje po světě neustále. Každý rok se vrací na tu svoji polokouli v té chladnější období roku, ale je vždy změněný, proto jsme proti němu zase neimunní a je nutno každoročně vyvíjet novou očkovací látku a může být virulentnější nebo méně virulentní. S těma koronavirama my nemáme reálnou zkušenost ještě. Ty předchozí pandemie na nečisto, ty byly příliš krátké. A já bych si zde dovolil jenom citovat, v učebnici infekčního lékařství z roku 2001 je koronavirum věnováno 15 řádků. To byla naprosto nevýznamná kapitola humánní infektologie. Byl to problém pro veterináře. Selátka a telátka trpěly koronavirama. Ale my s nimi nemáme žádnou zkušenost. Já si myslím, že koronaviry budou méně evolučně plastické než chřipkové viry. Ale jestli se vydá směrem, že bude virulentnější, a nebo naopak s náma začne uzavírat nějakou mírovou smlouvu. My jsme skladiště řady virů. My oba máme v hlavě herpetický virus číslo jedna například. Příliš nám nevadí. Ono to může jít oběma směry, ale to my nedokážeme dopředu predikovat. Dnešním hostem 20 minut radiožurnálu je Ladislav Machala, infektolog a profesor ze třetí lékařské fakulty Karlovy univerzity a také z nemocnice na Bulovce. Když sledujete opatření a hlavně reakce lidí v České republice, vykoupené roušky, obavy objednávat zboží z Číny, znám lidi, kteří přestali chodit do čínských restaurací nebo bister, co si o tom myslíte? Já tu ty obavy na jednu stranu chápu, Zase, když to budu porovnávat s tím SARSem v roce 2003, ty možnosti šířit informace všeho druhu nebývalé vzrostly a samozřejmě tahákem jsou vždycky negativní informace v médiích. Takže, Takže já, máte pro ty lidi pochopení? Já pro ně mám pochopení. A samozřejmě chápu ty jejich obavy o sebe, o svý blízký, tady tomu asi se dá čelit jedině prostě distribucí nějakých informací, které jsou spolehlivé. Což je ale dneska otázka pro experty, aby, aby lidi věřili vůbec tomu, tomu, co se říká. Rozhodně by. To bych je se... jedna věc. Experti, aby věřili. Vy jste expertem na viry. Z vašeho pohledu je něco z těch opatření smysluplné. Nebo je to všechno zbytečné, to, o čem jsem mluvil, nakupování, pořizování si roušek, obavy jezditem chodit do restaurací, objednávat zboží z ciziny, tak zatím zde ten koronavirus necirkuluje. Takže rozhodně bych se nebál chodit do, do čínské restaurace nebo jezdit metrem. Ale jestli to bylo zbytečné nebo ne, to, to uvidíme. Teprve. Ono, jak se říká, po bitvě je každý generál a já nezávidím epidemiologům tu uh, úlohu muset rozhodnout, zavést nějaké opatření, protože to má velké třeba ekonomické následky. Mimo jiné, teď jsem četl, že Volkswagen v Číně bude omezovat výrobu, tak to budou do miliard ty, ty ztráty a uvalit třeba karanténu na Wuhan. Z 11 miliony obyvatel. Já tomu čínskýmu epidemiologovi nebo politickému pracovníkovi tu úlohu vůbec nezávidím, protože to znamená spousta lidí mimo jiné třeba nebude mít odpovídající zdravotní péči, protože jsou tam jenom uzavření. Kromě těch, co Teď umírají teda na novou koronavirovou infekci, tak spousta lidí určitě umře na infarkt, na mrtvici a já nevím na co, protože se nedostanou k odpovídající zdravotní péči, budou váznou obchody a tak dále. A podobně. Já, se, já se s dovolením vrátím k těm reakcím u nás v České republice. Máte pocit, že ten mediální zájem a to, co se kolem koronaviru děje, může vlastně v důsledku pomoci i prevenci proti chřipce? Já bych byl strašně rád, kdyby, kdyby to v lidech zvýšilo také zájem o tuto problematiku a přimělo to větší podíl naší populace, aby se, aby se očkovali. Určitě by to zlepšilo situaci v příštích chřipkových sezónách. Dá se z pohledu odborníka obecně říci, na jakou vzdálenost se lidem nebezpečné viry vzduchem šíří? Ono to záleží na řadě okolností, na, na vzdušném proudění, vlhkosti, teplotě a podobně, ale je taková zásada, že běžné respirační infekce se snadno přenášejí na vzdálenost asi paže ale natažené to... na paže. Natažené paže. Ale samozřejmě třeba u plicního moru, což je extrémní případ, já jsem v životě o tom případu neslyšel, že by byl někde v mém okolí, nikdy jsem neléčil, doufám, že nikdy nebudu léčit, se říká 2 až 4 metry třeba, je, že je bezpečná vzdálenost. Ale je pravda, že i používání těch jednoduchých roušek může do jisté míry to riziko snížit. Lepší jsou pak ty respirátory s těma speciálníma vrstvama z nanovláken, které spolehlivě jej zachrání. Ty jsou určeny, ale primárně pro, pro zdravotníky, který personál. by byli v kontaktu s lidma podezřelýma. Ještě jedna věc, jak dlouho vydrží viry třeba na tyčích ve veřejných dopravních prostředcích nebo na klikách dveří? Zase záleží na okolnostech, zase teplota, vlhkost a podobně. Ale dá se říct, že v sekretech, třeba když jsou obalené nosním sekretem nebo něco podobného, můžou vydržet třeba i řadu hodin. To je samozřejmě problém v té hromadné dopravě, protože někdo si utře nos, sáhne potom na madlo a vy na to madlo sáhnete za chvilku po něm. A pak si vy třeba promnete oko nebo něco takového. takovým cestou se to také může šířit. Ty, mít si nejen nosit roušky, ale také třeba hygiena rukou, mít si ruce, to je strašně důležité. Vrátíme se ke koronaviru. Státní čínský výzkumný ústav podle agentury Reuters požádal o místní patent na experimentální americký antivirový lék Remdesivir, který by podle vědců mohl pomoci s tou léčbou nakažených koronavirem. Z vašeho pohledu je to zásadní a nadějná cesta? znamená to, že by brzy mohl být účinný lék? Záleží na tom, co rozumíme brzy a jestli je to To je zásobní. potom moje další otázka. Ano, ano. Zdá se, že by mohlo pomoci několik vyrostatých, která byla vyvinuta už dříve dokonce lopinavir, což je lék, který se používá Kolem od roku 2000 pro léčbu infekce HIV například. A tady ten remdesivir, to je vlastně produkt výzkumu u nás v Ústavu organické chemie, biochemie. Tenhle lék byl třeba vyvinut původně proti ebole, pak se ukázalo, že je méně účinný než ostatní přípravky, které se mezi tím také vyvinuli. Bylo by to velice dobré a já bych si strašně přál, aby to fungovalo. Samozřejmě v současné době je to na úrovni experimentální léčby. To znamená, že se to podává lidem, kteří jsou ve velmi těžkém stavu a je to vlastně chytání se z poslední naděje. To je ovšem také legislativní záležitost. Může se povolit dřív ten lék širšímu užívání a podobně. Ale uvedení nového léku do praxe je samozřejmě dlouhodobá záležitost. Jak dlouhodobá? Kdyby tady tahle ta cesta vypadala nadějně, tak kdy je možné to plošně nebo ve větším rozsahu použít? Za zcela mimořádných výjimek, řekněme v řádu půl roku nebo roku, ale to by vyžadovalo významné výjimky, protože na lécích se zkouší dvě věci. Účinnost a možná ještě víc a nákladně bezpečnost těch léků. To znamená vedlejší efekty. Vedlejší účinky, bezpečnost všeho druhu. A Toto do značné míry brzdí vývoj léku, ale samozřejmě, kdyby se prokázalo na malém experimentárním vzorku, že tento lék skutečně existuje, dovedu si představit potom výjimečná opatření, která by umožnila tento lék rychleji vyzkoušet. To se událo například s azidotimidinem, který byl první antiretrovirový lék už v polovině 80. let. Ten byl také uveden do praxe nedoskoušený. A pak jsou tam ještě legislativní taky aspekty, aby ten majitel toho patentu to uvolnil, pro skutečně Na to jsem se výroby. také chtěl zeptat. Tím, že ten patent vlastní americká firma, e, bavíme se o čínských věcích, kteří by ho, nebo lékaři, kteří by ho chtěli používat, může to zdržet, zkomplikovat situaci? Já nejsem expert na tuto otázku. Já jsem přesvědčený, že firma, která by takovýto patent vlastnila, že se samozřejmě na jednu stranu postará o své práva, ale že to pro ní bude zase komerčně tak výhodné A že to, to tedy uvolnit, ne, že to nebude prostě, Že to nebude brzdit. Jedna věc je lék, druhá věc je vakcína. E, za jak dlouho podle vás může být reálné, že by existovala vakcína proti tomuto koronaviru, koronaviru? Když by to šlo dobře, zase je to otázka zkoušení účinnosti, otázka zkoušení bezpečnosti a já bych to odhadl zase zhruba ve stejném horizontu, řádu měsíců až roku, protože to skutečně musí být proskoušeno. Tady se dá navazovat na to, co už se vybádalo v době té mini pandemie na nečisto SARSu a MERSu. Ono to vypadalo velmi nadějně, ale bohužel v uvozovkách, když řeknu, tyto pandemie skončily příliš brzo na to, a tím tady tedy ten vývoj vakcíny Ten vývoj ustal. se zastavil, pač to nebylo komerčně zajímavý. Profesor Ladislav Machala, infektolog z nemocnice na Bulovce a také z třetí lékařské fakulty Karlovy univerzity, zůstává dnešním hostem 20 minut radiožurnálu. Pane profesore, vy jste v současné době šéfem AIDS centra na Bulovce. O nemoci AIDS přitom v noci na dnešek mluvil americký prezident Donald Trump ve svém poselství o stavu Unie. Doslova řekl, že se Spojeným státům podaří do konce dekády vymítit tuto nemoc. Z vašeho pohledu, z pohledu experta, je to reálné? Já bych řekl, že je to trošku optimistický takový výrok v rámci zahájení volební kampaně. My bychom věděli dneska se stávajícími prostředky, jak na tu infekci. My máme dnes léky, které dokážou skutečně udržet pacienty při životě takovým způsobem, že vlastně včas diagnostikovaný a správně léčený pacient má šanci dožít se jemu příslušné průměrné délky života. Pacienti, kteří jsou správně léčeni a mají takzvanou nulovou virovou nálož, virus už nevylučují a nejsou nebezpečím pro další osoby ani v, v intimním kontaktu a podobně. A světová zdrav zdravotnická organizace už před několika lety přišla s konceptem 90-90-90. Míní se tím, že kdybychom znali 90% všech lidí na země kouli, kteří jsou HIV pozitivní, 90% z nich bylo na léčbě a z těch léčených 90% mělo nulovou virovou nálož, čili by už dál nebyli zdrojem šíření HIV infekce, tak by se vlastně toto podařilo zastavit. Ani bychom nemuseli nic jiného vynalézt. A dá se říci, jak jsme daleko od toho 90-90-90, o čem mluvíte? Já se obávám, že jsme o to velmi daleko, protože jsou oblasti, kde bych si o tom vůbec nedělal iluzi. K antiretrovirotikům v současné době ve světě má přístup asi 60-65% lidí. Ta menší polovina lidí není léčena antiretrovirotiky vůbec, anebo ne tak, jak bychom si to představovali. Ale jenom v České republice například. My určitě neznáme 90% všech HIV pozitivních občanů, nebo lidí žijících na území České republiky. Já bych to odhadoval tak na 70%. up. 75%. Takže nám zbývá ještě odhalit část těch, kteří jsou infikovaní, o své diagnoze nevědí. Na druhou stranu třeba v štěstku, kdo chce být léčen, tak je léčen. My nabízíme skutečně, a to je zase celosvětové, každému tu léčbu. To znamená, že u nás je problém s těmi prvními 90%. S těmi prvními 90%, ano. A pak zbývá a z těch diagnostikovaných asi 3% lidí se špatně přesvědčuje, aby se léčili. Ale ty by se vešly do, do, těch, do těch 90%. Já nevím přesně, jaká je situace ve Spojených státech, ale podle mě je to otázka především logistiky a financí, aby se takový program prostě podařilo uvést efektivně život. Světová zdravotnická organizace si to představovala, že to bude do roku 2020, ale ten už máme, takže určitě se to bude posouvat. Takovýchhle programů je víc, třeba se uvažuje o vymícení hepatitidy C do roku 2030. To zase firma Gilad, která má patent na ten remdesiv, na, na ten lék, který by možná fungoval na, na tu novou na koronavirovou infekci. Oni si představují, že s lékem sofosbuvir by se podařilo hepatitidu C zvládnout do roku 2030. Ale zase je to otázka logistiky a peněz. Když Donald Trump mluví o roce 2030, když se podíváme k nám u nás, by bylo reálné zbavit se epidemie AIDS do roku 2030? tak kdybychom zůstali izolováni a podařilo se nám přesvědčit lidi, kteří by mohli být v riziku, to jsou stovky osob na území České republiky. Aby se nechali vyšetřit. Aby se nechali vyšetřit. Někdo to vůbec netuší, někdo se možná bojí nechat se vyšetřit asi tak, jako já se bojím svého zubaře, třeba já, já, to přiznám. Já bych apeloval na každého, kdo si myslí, že by mohl být HIV pozitivní, aby se ve svém vlastním zájmu nechal co nejdřív vyšetřit, ale zároveň je to v zájmu i třeba jeho kontaktů a podobně, protože bude-li se včas léčit, sobě zachrání život a zabrání přenesení infekce na ostatní kolem sebe. Říká dnešního z 20 minut radiožurnálu infektolog z kliniky infekčních nemocí nemocnice na Bulovce a ze třetí lékařské fakulty Karlovy univerzity profesor Ladislav Machala. Díky, že jste byl naším hostem naviděnou, naslyšenou. Děkuji za pozvání, naschledanou. Od mikrofonu se loučí i Tomáš Pancíř.